můj sokol Falko, je mu 2 roky. Tohle je můj sokol Viktor, je mu hodně. Jo, hele. Vidíš ho? To je ten sponzorovaný. Sokolníci, připravte se na start. Pozvedněte své ptáky. Leďte! Viktore, ne! Viktore, kam letíš? Viktore! A vítězem letošního ročníku v hobby falconingu se stává Falko! Hajzle. No, ti sponzoři ti letos moc nepomáhají. Ne, Viktore, ne! Uletěl mi pták. Ten už se nevrátí. Měl by si z toho ptáka uložit ke spánku, ať ti neuletí znova. Ale víte, že to jsou jen papírové vlaštovky?